Čaues, ahoj! Hned na začátek by se asi hodilo vysvětlit, proč se tohle video jmenuje Spider-Man. Je to možná trošičku matoucí název, protože to nebude tak úplně o Spider-Manovi. Nicméně, nedávno jsem vydal 3 videa, která vyšla pospolu. Bylo to video o Marvelu, video o Funko Pop figurkách a video z Kréty. Na všechny 3 doporučuji se podívat, budu moc rád, pokud to učiníte. Nicméně v nich byla zapojena soutěž. Ty videa byly mezi sebou provázány a tudíž jsem očekával v rámci té soutěže, že kdo se chce zapojit, tak pod každé z těchto videí dá like a komentář, který bude začínat slovem Spider-Man. Pár z vás to učinilo. A proto můžeme hrát o tuhle tu věc. Je to prosím pěkně figurka, která se jmenuje Domes. Nebo figurka ze série Domes, Spider-Man Far From Home. Vy se teď můžete podívat v detailu, jaké figurky z této sbírky mám já. Mám tam ohnivýho démona, vodního démona nebo živel, Spideyho v černém obleku a Mysteria. Mysterio je nepochybně naprosto luxusní a krásně se mi hodí k té mojí figurce z klasický Marvel kolekce figurek, který se už za malou chvilku budeme věnovat. Nikam nechoďte. Nicméně zatím jsem nikdy neměl štěstí na to, aby tam byl klasický Spidey. Ovšem v tomhle být může. Ale já jsem se rozhodl dát to do soutěže. Takže, za malou chvilku si vyhlásíme, kdo tuhle tu věcičku vyhrává. Je to taková maličkost, ale myslím si, věřím tomu, že vám udělá radost. Tak jako mě udělalo radost, když mi přišel balíček, vyloženě balíček, my jsme se teda původně dohodli, že budeme měnit autogramy. Dostal jsem autogram Simíra Gerchána, můžu vám ho tady ukázat. A Petr Vala mi napsal, že mi s tím pošle zároveň malý překvapení. Šuměl jsem jak hrom, když přišel obrovský balík a v něm legendární kolekce Marvel figurek Shadowcat. Pokud ji chcete vidět, klikněte na odběr a jdeme na to! Tak jo, máme toho dost co probrat a dost co stihnout. Je pátek, pohodlně se usaďte a začněme Shadowcat. Shadowcat je číslo 27, čili se vracíme hodně, hodně zpátky. Protože teď už bude kolekce končit, minule jsme si řekli, že vychází jednou za měsíc, čili další číslo vyjde až 19. srpna a bude to Psylocke. Psylocke. zkrátka, toto číslo. Tato figurka. Ano, je to tak. Té se budeme věnovat, nebo respektive tomuto časopisu za chvilku. Teď jsme u Shadowcat. Shadowcat předcházel Beast, Lizard a po ní následoval Kraven. Kravena mám a jsem za to hrozně rád, to je moc hezká figurka. Takhle vypadá plakát u Shadowcat. Proč je tady profesor Xavier? Protože Shadowcat je členka X-Menů. Její jméno by mohlo naznačovat, že je to pěkně záludná osoba, ale ve skutečnosti není na Kitty Prejiové vůbec nic podněšilého. Disponuje sice nadpřirozenou schopností pronikat pevnou hmotou, ale její skutečná síla spočívá v její vitalitě a optimismu. Týmu X-Menů se upsala už jako mladíčka dospívající dívka a dokonale se ujala role roztomilého Benjamínka týmu. Od té doby Kitty samozřejmě dospěla a osvědčila se nejen jako stmelující prvek celé party, ale také v mnoha dalších rolích, jako důvěrník, zachránce a Star-Lord. O Shadowcat si toho mám ještě hodně co přečíst, ale jak jste viděli, časopis je dost obsáhlej, jak už bývá zvykem. Takže brzy se na něj vrhnu, abych měl víc informací. Teď ale figurka. Právě kvůli informacím, které jsem neměl, jsem si dřív tuto figurku nepořídil. Teď nechápu proč. Vypadá totiž naprosto skvěle. Má dokonale udělaný barvy a jsem neskutečně rád, že Petr, protože mi ji poslal Petr, měl štěstí na takhle skvělý kousek. Jak vidíte, barvy jsou dokonale udělaný ve obličeji, je prostě dokonalá, nádherná figurka a ten drak, který ho má na rameni, paži,
tak je opravdu skvělej. Nic na té figurce není ulomenýho, je prostě úplně jak z továrny. Neskutečný. Petře, díky moc. Kromě Shadow Cat máme v tomto videu ještě jednu figurku. Vy už jste viděli, že po ní následuje tato figurka, Psylocke. Nicméně před ní je Hobgoblin. Obálka časopisu. Naprosto nádherná, skvělá. Líbí se mi, že byť je to komiksová postava, tak čím víc ty čísla pokročily, tak ty obálky získávají takovou jako filmovější podobu, nebo jak to říct. Co o Hobgoblinovi? Roderick Kingsley byl už sám o sobě bezkrupulózní businessman, ale jeho proměna v superpadoucha se vším všudy začala až v den, kdy objevil doupě Green Goblina a stal se Hobgoblinem. Operoval v přítmí a ze zločinů, které páchal, se mu podařilo falešně obvinit 3 různé muže, takže Spider-Manovi a čtenářům komiksů trvalo dlouhé roky, než odhalili pravou Hobgoblinovu identitu. Tohle je třeba dost hustá obálka. Nebo plaga. Už ho vidíte v detailu, já ho mám před sebou a můžu s jistotou říct, že tahle figurka se hodně povedla. Opravdu hodně. Ať už tím tvarem, tak barvama, v obličeji, ta maska je prostě dokonalá, kápě, dobře vytvarovaná, plášť. Mně se strašně líbí, jak ho má prostě proděravělej. To si myslím, že je umění udělat tak na figurce. Celý ty figurky jsou umění a říkám to od začátku, co ta kolekce vychází. Strašně mě mrzí, že už to bude končit, ale jsem rád, že takhle v závěru jsou figurky, které jsem si jako docela přál. Hobgoblina ne, nevěděl jsem o něm, ale přál jsem si moc hezkou figurku. Je tady. Mimochodem, když už jsme u těch dalších figurek, ještě než vyhlásím výherce soutěže, tak si řekneme to, který ty čísla vlastně budou vycházet dál. Slibovali nám, že vyjde Thanos, že vyjde Hulk. Bohužel. Tohle je přehled následujících čísel. O 67. o Psylocke jsme si řekli, po ní následuje Medúza. Pak je Nighthawk. Postavu neznám, ale jako figurka nevypadá vůbec špatně. No a číslo 70, tedy poslední finále, je Valkyrie. Už jenom z toho principu, abych měl to poslední číslo a dozvěděl se, co bude zezadu na obálce časopisu, si Valkyrie koupím. Možná i Medúzu. A zbytek se uvidí. Doufám, že jste neodešli, protože teď je tady vyhlášení soutěže. Beru si telefon a jdu projet všechny vaše komentáře. BartComics.cz, Matyáš Kaisner, Dave Lacina, Petr Fury a Edine R. Někteří z vás mají ty jména poměrně složitý, proto se omlouvám, když by se mi náhodou nepodařilo něco vyslovit úplně správně. Nicméně, hrozně moc se mi tyhle ty komentáře líbí a na všechny z nich určitě opět odpovím. Neodpovídal jsem na ně zatím proto, že jsem prostě nechtěl naznačovat, který z nich je asi jako pro mě nejlepší a tak. Petr Fury, každýho z videí, skvělý komentář. Petře, já si myslím, že to, co ty si pro mě teď udělal, tak to pro mě naposledy udělal Lucky Nickel, že jsem dostal figurku. A to je prostě naprostej jako top strop. Jo. Fakt se mi to hrozně líbí. A další komentář, Edine R. Proč bych měl vyhrát ještě žádnou takovou figurku? Nemám, byl bych moc rád, kdybych ji měl. Nejlepší filmy od Marvelu, blblbl. Spider-Man Far From Home tam je. Super. Sleduju tě už skoro rok a musím říct, že máš hodně kvalitní tvorbu a hodně se mi líbí, máš super kvalitu videí a pěkné střihy. Řeknu to takhle, si můj druhý nejoblíbenější youtuber, jinak všem soutěžícím držím palce, to je skvělý. To je skvělý. Takže teď to promyslím. Tak jo, asi jsem se rozhodl. Protože někteří z vás už soutěže třeba vyhráli a jeden z vás ještě ne, tak zkusíme tenhle komentář. U každého z těch videí je stejný, což ale vůbec nevadí. U každého to začíná slovem Spider-Man, čímž je splněna podmínka. Odběr na mém kanále, věřím, že i lajku videí.
což se dá strašně těžko zjistit, ale OK. Takže Edine R vítězí a já doufám, že se mi ozve buď přímo tady v komentáři, a nebo na e-mail, ten je tenhle, nebo na Instagram. Lepší to bude na jedný z těch osobních variant, kvůli adrese, kam mám tenhle ten balíček poslat. Já vám moc krát děkuju, že jste se dodívali až sem. Doufám, že si nenecháte ujít ani další video, protože zhruba za týden, tentokrát nebudu nic slibovat, protože jak vidíte, je čtvrteční večer a já teprve točím páteční video. Zapomněl jsem na to. Takže příští týden vyjde další video a to budou už konečně slibovaný Funko Pop figurky, třeba Draco Malfoy. Přijďte si. Mějte se pěkně. Čau.